Ahojte suchozemci, já jsem byla plavat, proto mám mokrý vlasy. A dneska mi přišel další balíček od Karla, takže si ho rozbalíme, ale ještě předtím musíme jít pro Mortyho, protože šel na stříhání, je tady v salonu krásy, které je blízko akvadromu, proto jsem to takhle spojila. A vyzvedneme Mortyho, vyzvedneme balík a jdem domů. Takže tamhle je Mortíček v tomhletom salonu a uvidíme, jestli ho ostříhají pěkně, jestli to bude fešák a snad mu neostříhají ocásek. Mami, řekla jsi jim, ať mu nestříhají ocásek? Řekla. Jo? Ty jsi tady, jo? No teda. Cože? Vzadu, co má? Vzadu, no to je zadek. To nejsi zvyklá vidět. Tak co na něj říkáš? No. Je, on potřeboval linkat. Morti, Morti, ty jsi tak nakrátko. Ty praš úplně jinak. Nejsi nás. Ale. Prdel má vidět všechno. No, moc se nám to akoby nelíbí ten jeho sestřih. Ale to doroste a zase bude náš krásnej. Tak co, Morty, jako první, co jsi udělal, je, že se tady vyválíš v posteli. Jo? Jo? Morty, ty vypadáš jak nějaký český bobík normálně. Jej. No já mám ten balík, tak ho jdeme rozbalit. Co je bobíku? Bobíku. Ty vypadáš jako bobík. Ty vypadáš jako bobík. Vypadá úplně divně. Měli jsme jí ukázat nějaký fotky, jak má vypadat ostříhaný maltipo, no. Takže mám tady balíček ze stránky od Karla. Slevový kód je Jenny33. Objednala jsem tam nějaký věci, co jsme potřebovali na domu a nějaký věci pro mě, takže se pojďme na ně podívat. Takže tady mám nažehlovací samolepky s motivem ryb. Takže tímhle mám v plánu si polepit svoji džínovou bundu, abych ji trošku ozdobila a měla takovej mořský vibe. Nekončíme, našla jsem v krabici další, tady mám ještě delfína. Další koníky mořský, tady jeden velký, ten je pěkný. A máme tady i takhle humry. Jo, pojďte. No. A když už jsme u toho mořského vibe, tak vám ukážu tuhletu tašku, která je ještě úplně zabalená, úplně nová. A je to taková ta, takový ten pytlík na záda. Ale podívejte. Tyjo, to je větší, než jsem čekala, to je pěkný. Takže třeba si tam můžu hodit plavky, do ruky vzít monoploutev a jít plavat. Má to tady ještě takhle zip. Má to ještě malý zip tady. Tam si můžu pak hodit třeba hodinky od skřínky. I tak se nakoupal ještě dávě takový ty hodinky, ať se odemkne ta skřínku. Takže super taška s mořským motivem, moc se mi líbí. A pak něco, co potřebujeme do bytu, neboť se nám rozbila sprcha. A vždycky, když se doma něco rozbije, tak je to dobrý koupit na od Karla. Takže tady mám hadici a tu mám hlavici. Takhle velikou. A tady si můžete střídat proudy. Takže až dotočíme video, půjdeme to tam spolu dát, jo, Morty? A co to je? To jsi teď byl v salonu, vy taky takhle tě milý, viď? Tak, Morty, podívej na to. Tady máme něco pro tebe. Až tě příště budeme mít, tak aby ti nebyla zima, tak jsem ti na od Karla koupila tenhle ten župánek, který se takhle zapne. A hele, ty máš župan. Morty, ty máš župan. Podívej, jaký máš župan pěkný. Jo, to jsem tam nemohla nechat. Podívejte, on má župan. Morty, ty máš župan. Ty máš župan.
Prostě jsem koupila župan pro Mortyho. You are so cute. Takže tenhle župan je roztomilej. Není roztomilej? Ne, fakt, sluší mu, to je to roztomilý. A aby to nebylo všechno, tak tady má ještě pásek, že mu ho můžete dát kolem pasu prostě. Morty, ty máš župánek. Máš župánek, jo, máš župán, máš župán. No nic, jdeme dál. Pak jsem si tam koupila tuhletu sadu, kde jsou barvičky na obličej, na vodní bázi, že si jenom namočím štětec, vezmu si požadovanou barvu a můžu malovat na obličej. Je to takhle po třech barvách v jedné kostičce, tady máme třeba tohle jak francouzská vlajka. A tohle jsou jak transbarvy. Takže se to namočí a už to barví. A ještě tady máme v té krabičce štětce dva, velký a malý. Tady nějaký návod s nějakýma tipama, co můžete namalovat. A šablonky, které jsou na způsob takhle malej samolepek, který odloupnete, dáte na obličej, pomalujete to a máte obrázek. Jsou tam takhle různý, tady jsou mořský, hele. Jsou tam rybičky, tučňák, mušle, palma. Takže to dám mezi svoje tvořící věci na festivaly a tak. A super věc, mám z ní radost. Tady jsem si koupila tyhle ty krásné třpytky. A je to vlastně rozjasňovač. Bello, já jsem upír, prostě úplně třpitím se jak z Twilight Ságy teď. A ještě k tomu mám náhradní třpytky a ještě trichtýřek na sypání. Mám tady hřeben, který se prodával takhle, že bylo 6 druhů, vždycky s jinou princeznou. A of course, já mám s Ariel. Tenhle hřeben je naprosto krásný, je to originál od Disneyho. Je tady ještě napsaný Weed Brush. Je zase nějaký kolab firem. A co bych vám k tomu dál řekla, je to hřebe na vlasy a je na něm Arielka a je strašně krásný, má tam takhle šupinku, úplně se leskne. Aha. Takže další super věc do mojí sbírky věcí z Ariel. Blížíme se ke konci, máme tady poslední dvě věci. Dneska tam toho je, že? A jako další, tady mám stojany na panenky, ale ty jsou fakt luxusní. Ty jo, hele na ně. Prostě takovýhle kolečka, takovýhle držadla, takovýhle úchytky. Ty vypadají luxusní. A tady máme poslední věc. Já miluju líčení, ale furt mám špinavý štětce. Ale tomu je konec. Neboť jsem na od Karla a nebyla tam jediná, takže když to stihnete, tak si můžete taky koupit ještě nějakou a budeme mít stejnou. Koupila jsem si tam tuhletu čističku na štětce. Ale tohle rozhodně jdu vyzkoušet. Já tam dám jenom takhle jedno zčiknutí tekutýho mejdla. Ať to má jakoby trošku větší ten drive. A zapíchám si do toho štětce, ale moje štětce mají většinou ploutev, takže to asi tam nenarvu. A tuto zapnu. A hele, už to pere. A voda je hned špinavá od nich. Takže tady je voda od štětců. Myslela jsem si, že jsou relativně čistý, neboť jsem je nedávno myla, ale už je to asi dlouho, no. Fuj.
A všechny štětce mám vypraný. Tak jo, suchozemci, a to by pro dnešní video bylo všechno. Jak vidíte, mám hromadu nových super věcí a pokud chcete na od Karla nakupovat i vy, tak směle do toho. A nezapomeňte, že slevový kód je Jenny33, tak se mějte krásně, nakupujte, dokud je to levný. Teda na od Karla to bude vždycky levný, ale víte, jak to myslím. Mějte se krásně a zase někdy, vaše Jenny. Ahoj!